Jsem člověk poměrně konzervativní. Jsem člověk, který si váží svobody a demokracie, kterou jsme získali po roce 89. A právě proto je mi blízký program TOP 09, která prosazuje svoje hodnoty a názory dlouhodobě. A stejné hodnoty a názory uznávám i já. Je mi blízká tím, že je konzistentní, že neuhýbá od svých cílů a že nemění populisticky svoje názory podle současné nálady ve společnosti.